Nazdár, deskohráčky a deskohráči. Co vlastně dělá vydavatel? Lidé si myslí, že vymýšlíme hry. Ale vy, co berete koníčka trošku vážněji, víte, že je to nesmysl. Stejně tak to dobře ví lidé, kteří znají nás. Protože vymýšlet hry můžou jen chytří, kreativní lidé s uměleckým cítěním. Pokud ale máte nějaké pochybnosti, co dělá vydavatel, tak nějak takto. Najdete na trhu hru, která je nejenom dobrá, protože to v Čechách nestačí, která je vynikající. Domluvíte se, že byste ji rádi vydali, zaplatíte za ní, rok čekáte, ona připluje, tou dobou už jste domluveni s obchody, takže ji bude někdo prodávat, ví se o ní, takže si někdo koupí, rozřežete balíky po republice, propagujete ji a doufáte, že neprovaříte kalhoty. Zajímá vás to víc? To je dobře. Protože bych s dovolením na tohle téma ještě něco řekl. Tak, první věc, vybrat hru. O tom jsem se rozvykládal minule, takže mrkněte na poslední Brosblog. Když ji máte vybranou, musíte kontaktovat firmu, která ji dělá. Pokud už nemáte nějaké jméno, obvykle si vás tahle firma prolustruje. Hlavně pokud je větší, chce vědět, co jste už udělali, nebo v jaké fázi přípravy jste. Třeba na posledním SNu si nás proklepávali dost důkladně. Takže touhle dobou už byste měli mít sepsané myšlenky a vědět, co a jak chcete dělat. Jak kdybyste šli na pracovní pohovor. Pokud se domluvíte, tak rovnou rozbijte prasátku. Většinou se platí půlka peněz při překladu a druhá půlka, když hra vyjede z fabriky. S těma penězma je to trochu ošidný, protože se vám vrátí až za dlouho. Teda pokud vůbec. Úplně nedoporučujeme vybrat rodinné konto a říct je, miláčku, založil jsem si vydavatelství, ale neboj, svatbu to maximálně trošičku zdrží, nic víc. No a tím pádem si říkáte, kolik je potřeba? Dneska hru uděláte tak za 200 tisíc, pokud se bavíme aspoň o karetce. A jak jsem říkal, než se dostane do obchodu, dost to trvá. Takže těch peněz je potřeba spíš víc, ať uděláte aspoň 2 až 3 po sobě. My jsme začínali se 150 tisíci. Hromadu dalších peněz jsme si museli napůjčovat. Když se na to vzpomenu, říkám si, to chtělo buď pořádnou drzost, anebo nedostatek zkušeností. Měli jsme oboje. Podbros. Druhá věc. Hru musíte přeložit. Doporučujeme, aby to dělal někdo, kdo hrám rozumí. A aby to po něm sil někdo, kdo umí dělat korektury aspoň na základní, ne, spíš pokročilé úrovni. Chyby v pravidlech jsou jak fleky na košili. Ať to zkontrolujete, jak to zkontrolujete, vždycky se nějaký najde. A čím jiných jich bude, tím líp. Taky potřebujete grafika. A zase, pokud dělá ve hrách, hodně vám to ulehčí život. Překlad nás baví asi nejvíc. Někdy chceme být kreativní, někdy jdeme po jádru věci. Máme dlouhé diskuze o názvu hry, o různých termínech a podobně. Ale když už jedete ten stejný text po 8, ten požitek dost klesá. Takže se nebojte využít kamarády, příbuzné a kolegy. Nikdy nevíte, čí očko je nejbystřejší. Takže hru jste přeložili, vila z fabriky na paletě a teď pozoruje nebe někde nad Čínou. Proč? No protože firma, se kterou jste se domluvili, má výrobce nasmlouvaného. Většinou jsou teda i výjimky, ale obvykle nemůžete říct, hele, tady náš Pepa to udělá líp a levnic. A z tohoto jsme pramálo nadšení. Preferujeme výrobu v Evropě, ale ta je jednak méně častá a jednak máme pocit, že kvalitou ještě Čínu nedorovnala. Ale dobrá zpráva je, že nám přijde, že se v Evropě i v Česku dělá čím dál víc her. Takže snad brzy podpoříme taky domácí produkci. Každopádně, někde v Číně se vám povaluje paleta a vy potřebujete dostat sem. Chce to domluvit se s nějakou společností, která tyhle věci zařizuje. A pak se pořádně od podlahy modlit. Že se loď někde nezasekne, že vás nebudou moc otrovat celníci, že nebude cena nastřelená, protože tohle šlo neskutečně nahoru. Každou chvíli budete koukat, kde ta loď je. Aspoň prvních pár her, pak vás to možná přejde. Ale mně to nepřišlo doteď. Buď stejná, nebo jiná firma vám někde v evropském přístavu hry naloží na kamion a míří do Česka.
Snad se jí u nás bude dařit. Barbros! Teď už vám zbývá to možná nejlehčí, ale možná taky nejtěžší. Hru prodat. Každý z oborů vám řekne, že rozpoznat hit není žádná sranda a kolikrát fakt skvělé hry prostě neuspějí a vy nevíte proč. Možná to ví marketingoví mágové ve svých slonovinových věžích popsaných chytlavými slogany. No možná to neví nikdo. Takže tohle už je na vás. Ale dovolte nám, pokud se do tohoto krásného oboru pustíte, popřát vám trpělivost a hodně štěstí. Barbros! Doufáme, že se vám video líbilo a že jste se dozvěděli něco zajímavého o vydávání her. Pokud jo, klikněte nám like, klikněte odběr, sledujte nás na Facebooku a na Instagramu, kde ukazujeme, co zrovna hrajeme. Mějte se krásně! Boom!